Milí přátelé, dobrý den, možná spíš dobrý večer, anebo třeba i dobrou noc, protože tohle je noc vědců. Já vás srdečně zdravím z Evangelické teologické fakulty Univerzity Karlovy. Jmenuji se Petr Galus a u nás na fakultě přednáším systematickou teologii a teologickou etiku. A to jsou přesně obory, pro něž, když se řekne čas, což je téma letošní noci vědců, tak by si s tím měli dokázat nějak poradit. Teologovi, když se řekne čas, tak mu hned naskočí jakýsi jeho protipól, i když protipól, o tom se právě budu chtít dneska bavit. To bude zároveň problém, který vám chci předložit, a pak je jeho řešení. Teologovi naskočí vedle času ještě taky věčnost, takže ten můj dnešní krátký příspěvek se jmenuje víceméně jednoduše čas a věčnost takhle se to dá jednoduše říct, ale když to má člověk rozebrat, chvíli o tom pohovořit a uvést především nějak systematicky tyhle ty dva fenomény, tyhle ty dvě věci, čas a věčnost do vzájemného vztahu, tak se z toho možná stane pěkný hlavolam. Čas je něco, co známe. Mělo by být vlastně správnější nemluvit o čase v jednotném čísle, ale spíš o časech v množném čísle, v plurálu. Časy jsou to, čím žijeme, co měříme, co si nějak rozvrhujeme, co si připomínáme, co prožíváme, co srovnáváme taky navzájem, různé časy, různá období. Čas a naše časnost je to, na čem nám záleží. A já nadále nebudu mluvit tolik o čase jako tom fenoménu, který se dá víceméně měřit, ale spíš o čase jako naší časnosti tom našem bytí tady v tomhle světě, které je provázeno časem, odehrává se v čase, který nedokážeme zvrátit zpátky. Ten čas tak, jak plyne nám někdy možná trošku mezi prsty, tak když budu používat slovo čas, budu myslet časnost. Zároveň ta naše časnost nebo časovost, chcete-li, z teologického pohledu se odehrává vždycky před Bohem. Ten náš čas, svět, celé to naše univerzum je čas, svět a univerzum před Bohem. Ten čas je stvořený čas. Čímž se to téma času z teologického pohledu dostává do svého zásadního kontextu, do, do velké závorky, a zároveň klade otazník, jak se čas k té věčnosti vztahuje. Čas je něco, co je nám známější, tím, s tím se všichni nějak setkáváme. Když se řekne věčnost, tak to je něco, co na vlastní kůži nikdo nezažíváme, je to jakýsi právě protipol času, něco, o čem si vytváříme představy, možná, možná taky spekulujeme letskdy o tom, co to je věčnost, co to je, že je někdo na věčnosti třeba, tak jak se to říká. Ale z teologického pohledu je vlastně definovat věčnost, aspoň v prvním kroku, celkem snadné. Věčnost je to, kde je Bůh. Věčnost je to, co má Bůh a co vlastně je Bůh sám. Věčnost je konec konců Bůh sám. To je ta jednoduchá definice. Věčnost je Bůh. Takže když se budeme bavit o vztahu času a věčnosti, půjde nám o vztah času a Boha. Boha a času. Boha a naší časnosti. Tenhle ten kontext, když se ten náš čas, tak jak ho prožíváme a tak jak ho vidíme, tak je jenom z určité konkrétní perspektivy, protože nemáme žádný pohled z nějakého božího oka na naši skutečnost a na náš čas. Každý to vnímáme, to, co se děje okolo nás, zevnitř toho svého vlastního konkrétního příběhu v určitém čase a prostoru. Tak to přemýšlení o čase ve vztahu k věčnosti v sobě skrývá určité nebezpečí. Když se člověk hodně ponoří do tého našeho času a do té naší časnosti a pěkně to všechno rozpracuje a vylíčí a uspořádá a teprve až potom dodatečně tohleto svoje zkoumání, bádání, promýšlení přes, postaví do kontextu věčnosti, tak ta věčnost může celé to dosavadní přemýšlení celkem podkopat, no, narušit nebo úplně změnit. A proto je, aspoň z teologického pohledu, velmi záhodno nenechávat si tu otázku věčnosti až úplně na konec, ale promyslet ji celkem dost na začátku, aby se člověk vyhnul právě tomu, že si něco hezky vymyslel, jak to je, a ta věčnost mu to potom úplně převrátí vzhůru nohama. Proto je potřeba se zabývat tím poměrně složitým tématem věčnosti, protože aspoň z teologického pohledu, je to ten nejvnějšnější rámec toho, co se odehrává v našem času. Je to ještě širší závorka než ten náš čas a naše časnost. Ale aby to nebyla úplná spekulace, byť možná ty následující minuty malinko spekulativní budou, tak teologie se věčností nezabývá jenom proto, že by nás to bavilo spekulovat, že bychom měli potřebu utíkat někam pryč z tohohle času a z téhle časnosti, ale teologie se zabývá věčností proto, protože křesťanská víra, z jejíž perspektivy teologie mluví, si právě od téhleté dimenze naší skutečnosti, od té nejširší závorky, od věčnosti, od Boha samotného, slibuje spásu, slibuje záchranu. Takže ta motivace, proč se zabývat věčností, není žádná záliba ve filozofických spekulacích, ale je zatím motivace velice existencialistická. Jde o něco důležitého, jde o nás, jde o naši tu nejzaší budoucnost. Skočím trošku hodně zpátky, protože. Když se člověk zabývá otázkou vztahu času a věčnosti, nemůže odejít obejít člověka, který se jmenoval Augustin Svatý Augustin, který žil na počátku 5. století nebo přelomu 4. a 5. století, byl to totiž on, který přišel s první teologickou koncepcí času a věčnosti, a zároveň předurčil diskuzi teologickou i filozofickou na stovky let dopředu. Až natolik, že to jeho pojetí, ta jeho představa přešla do jakési obecné představy věčnosti, kterou my si sebou pořád neseme. Myslím si, že kdybych vám to neprozradila, začali jsme se spolu bavit o tom, jak by si kdo představoval věčnost, nebo aspoň jak se o ní mluví, když už si ji nepředstavujeme, takže bychom se do značné míry trefili do toho, jak to právě měl Augustin už před 15 lety. Ta jeho koncepce byla opravdu velmi vlivná. Augustin to postavil tak, a to je zároveň problém, se kterým se teď chvilku budeme potýkat, že věčnost je opak času. Čas plyne, čas uplývá, uplývá z budoucnosti, plyne přes přítomnost do minulosti, tak nějak by se dalo říct, že to eh, aspoň na první pohled nějak vnímáme, tak jak čas plyne, zatímco věčnost je podle Augustina nehybná. To je věčné nyní, kde se všechny ty časy, které plývají, kde se zhromáždí. A čas, který tady prožíváme, má být jakousi směrovkou k té věčnosti. Má to být něco, co nás směřuje, abychom z toho času vykročili někam výše, lépe, protože když něco plyne, tak to není trvalé. Čas má být jenom nahrávka, nákrok, zatímco věčnost to je ten vlastní cíl ta neplyne, je nehybná, je setrvalá. Pokud člověk touží po nějaké trvalé budoucnosti, neměl by se upínat k času, měl by se upínat k věčnosti. Aspoň podle Augustina. V té jeho koncepci je několik silných bodů, které se zasadily o to, že byla tak živá a přešla do obecného povědomí. Bůh jako věčnost, ve které se zhromažďují potom všechny časy, které má Bůh před sebou, je v Augustinově pojetí jednoznačně pánem času. To bylo vždycky vnímáno jako velmi silný, pozitivní prvek. Bůh je ten, kdo je nad všemi časy, všechny je vidí před sebou zároveň, simultánně, zároveň není součástí toho času, dívá se na něj jakoby zvenčí a proto může být jeho pánem, může ho pevně držet, držet v rukou. Bůh je vůči času transcendentní, řečeno moderním pojmem, to znamená je mimo něj, jakoby nad ním, takže ať se v tom čase stane cokoliv, ať se stane sebevětší tragédie, katastrofa, ať se lidé začnou chovat sebehůře, ten čas nemůže nijak narušit věčnost. Bůh zůstává uchráněn a ta věčnost, která má přinést spásu a záchranu, nijak není dotčena turbulencemi tady v rámci našeho času a naší časnosti. To znamená, že Bůh zůstává stále týž. Nám ten čas plyne, my se měníme, mění se nám doby, okolnosti, těžko si zvykáme na nové. Jedinou pevnou kotvou ve všem tom, co se mění, je Bůh, který se nemění a je stále stejný. To znamená, že můžeme mít záruku, že ten Bůh, který se setkával s našimi otci a praotci a s biblickými praotci a byl úplně u stvoření světa, je pořád ten Bůh jako ten, který se setkává dnes s námi. A zároveň, když člověk vyhlížel spásu, tak jak to křesťanská tradice dělá úplně od svého prvopočátku, tak to skýtalo možnost všeho toho porušeného, všeho toho, co se nám v tom čase různě křiví a mrví, co se nám nedaří, že je možné z toho uniknout, zbavit se toho a spása bude v té boží věčnosti, která je prostě kvalitativně jiná, kvalitativně jinde. Je v tom naděje, že záchrana, vykoupení, spasení nebude jenom jakési kvantitativní, hmotné vylepšení to, toho, co zažíváme tady, ale bude to úplně jiná kvalita. Bude to úplně něco nového. Takže opravdu se k tomu může člověk upínat jako k něčemu překvapivému, co vyřeší všechny problémy, které tady jsou, protože se z toho nějakým způsobem dá uniknout. To byly ty silné stránky, ale stejně tak má tahle ta představa věčnosti svoje problémy. Věčnost postavil Augustin tak, že to je opak času. Ještě něco opakem. Tak mezi tím těžko existuje nějaké zprostředkování. Augustin zároveň, když to takhle radikálně postavil, tak rozevřel propast mezi věčností a časem. Takže se moc nedá dostat z jednoho do druhého. To by byla moje otázka, kdybych Augustina mohl potkat, bych se ho na tohleto rád zeptal, jak se dá překlenout čas a věčnost nějak, nebo věčnost a čas, protože křesťanská teologie by na to měla dokázat odpovědět. Čas u Augustina uplývá, běží z budoucnosti přes přítomnost do minulosti a tím vlastně se veškerý čas zhromažďuje v minulosti. Augustin to tak nechtěl, jeho centrálním pojmem byla přítomnost. On chtěl všechno vnímat z přítomnosti, ale fakticky, když se do něj člověk začte, tak se mu veškerý čas zhromažďuje v minulosti v jakémsi muzeu to je součást té naší běžné představy věčnosti, že tam bude všechno jako uchováno, tak jak chodíme do muzea, že tam prostě budou ty jednotlivé zážitky a vitrínky a události a my se na ně budeme moc podívat, protože tam budou krásně jako uložené, naložené v nějakým tom roztoku, kde, kde vytrvají, teď to samozřejmě přeháním, ale to, k čemu ta Augustinova koncepce vede, je muzealizace času. Z času, který už uplynul, se stává neživé muzeum. To znamená, ta věčnost dostává charakter právě jakéhosi muzea. Věčný život, jako kdyby byl, bylo obrovské muzeum, kde je všechno uchováno, ale je to všechno to, co bylo. Není tam nic dopředu. A věčnost je u Augustina statická. Má to být protiklad času, ten plyne. Věčnost je něco, co se nesmí pohnout. Co musí zůstat pořád stejné, setrvalé. To je představa, která nám úplně neladí, protože my sice máme rádi klid, to je pravda, ale nemáme rádi úplnou strnulost. Kdyby mělo být všechno úplně statické, tak bychom v tom ani nedokázali odpočívat pořádně. Potřebujeme mít něco trošku, aby se něco pohybovalo, hlavně potřebujeme mít nějaký výhled do budoucnosti, potřebujeme mít něco před sebou. To ta Augustinova koncepce neumožňuje. Z pohledu věčnosti, tak ta dramatika našeho času vlastně nehraje roli. Bůh to všechno vidí, už odehráte tak, jak to je, vidí to tak dokonce od začátku. Takže se s tím spojuje ta tradiční představa, že Bůh to všechno má naplánované, nalinkované a my už jedeme podle těchto těch not, tomu se říká determinismus a je to v sobě rozporná myšlenka, nejde takhle vůbec pojímat svět ani člověka, ani naše svobodné rozhodování, ale důsledkem téhle Augustinovy koncepce je to, že vlastně, když se člověk dobere zabývání, k tomu zabývání se věčností, tak se zjistí, a to je to, co může podkopat úplně tu naši analýzu Všeho života a času, že vlastně všech dáno už od počátku. Že je to všechno nalinkované a vlastně nemůže nastat nic skutečně nového. Protože nemůže existovat nic, co by bylo nové pro Boha. Bůh zná všechno a tím pádem všecko, co Bůh zná, je pro něj staré. Staré dobré, možná, ale nemůže tam být nic, nic nového. Augustinovi úplně chybí trojiční myšlení, přemýšlení o Bohu jako o trojici, přestože zároveň je autorem jednoho z nejslavnějších spisů o trojici, tak do jeho přemýšlení o čase se to nepromítlo. Takže nakonec, tak jak rozevřel tu propast mezi časem a věčností, tak ji nedokáže překlenout taky proto, že nechal úplně stranou to, že Bůh sám do času vstupuje v Ježíši Kristu. Že si s tím naším časem zadal. Tahle ta statičnost obrazu věčnosti byla potom největším kritizovaným prvkem v Augustinově koncepci. A ve 20. století pak s velkým odstupem přišly jiné koncepce, které se snažily to myslet radikálně obráceně. Jako že Bůh je jenom v čase, že Bůh se vyvíjí spolu s časem. Procesuální teologie americká třeba. Ale ukázalo se, že všechny tyhle ty koncepce, které velmi správně poukazovaly na to, že Augustína Augustina je to strašně statické, ta naše zaběhaná evropská představa věčnosti je strašně statická, že bychom potřebovali to trochu rozpohybovat, že by bylo potřeba mít to trochu dynamičtější, že zas nelze vylít s vaničkou i dítě a říct dobře, tak Bůh je jenom v čase, protože pak bych se Bůh měnil tak, jako se mění a vyvíjí svět, tak, jako se mění a vyvíjí člověk a nikde by nebyla záruka, že na konci bude Bůh ten týž, jako byl na začátku. Což je jedna z těch silných stránek toho tradičního augustinovského pojetí věčnosti. Takže když se dneska hledá, jak tenhle ten celý problém komplexní vyřešit, tak přece jenom řada těch silných bodů od Augustina, 15 let starých, se pořád drží, protože v sobě mají určitou přesvědčivost a sílu. Ale je jasné, že je potřeba s tou jeho koncepcí nějak dál pracovat a e, lépe pojmout to, co bylo kritizované, tak abychom se dostali k pojetí času a věčnosti, které by nám ladilo, nám, dnešním lidem e, v 21. století, aby to bylo použitelné, aby to bylo něco praktického pro naši orientaci ve světě. K tomu přispěly dva velké objevy 20. století. Jednak exegeze biblická ve 20. století znovu položila obrovský důraz na to, že v biblických textech vystupuje Bůh ne jako strnulý, nedotknutelný, netrpný, neměný, nehybný hybatel, jak by řekl Aristoteles. V biblických textech vystupuje Bůh především jako živý. A tak právě tenhle pojem Života, živosti, budiš, použito na Boha jako jakási spíš metafora nebo symbolické vyjádření, se ale stalo centrálním vyjádřením, centrální metaforou. Bůh není strnulý, stále stejný týš, to je Bůh živý. Tady se otvírá prostor pro vnímání, reagování taky možná pro emoce. A je otázka, do jaké míry se tady otevírá prostor pro nějakou změnu v Bohu. To je dost diskutovaná otázka i v současné teologii. A zároveň vedle dynamického pojetí Boha, tím druhým velkým znovu objevem je právě už zmíněná trojiční teologie. Tak jako Bůh není strnulý monolit, tak není ani jenom jednoduše jeden, tak jak říkala Tradiční metafyzika Deus est omnino simplex, že Bůh je prostě jednoduše jediný, jednoduchý, nedělitelný. Bůh sám, aspoň tak, jak o něm mluví křesťanská teologie od svých nejranějších počátků, je v sobě pluralitou, je dialogem svých tří osob. Bůh je troj jediný. Křesťanská teologie o tom začal mluvit ne, protože by jí to někdy jen tak ve snu napadlo, ale na základě toho, co se událo a co odstartovalo celé hnutí křesťanské a potom křesťanskou teologii, a to je boží vstoupení do času v Ježíši Kristu. Christologie, to znamená příběh Ježíše Krista, je ten centrální bod, od kterého se zapálilo veškeré tohleto uvažování. Jak přemýšlet o Bohu, o Bohu tak, že je to ten nad světem i ten ve světě najednou. A velmi záhy přišla křesťanská teologie s modelem boží trojedinosti. V Ježíši Kristu Bůh sám vstoupil do času a stal se jeho součástí. To znamená, když Bůh takhle vstoupí do času, který si předtím sám stvořil, že se musí k tomu času vztahovat pozitivně že už to nelze stavět tak, jako to postavil Augustin, čas je jedna věc a pak je jeho protiklad a to je věčnost. Tyhle ty dvě sféry se k sobě musí umět vztahovat pozitivně. A to je teď úkol pro teologii, jak to myslet, aby čas a věčnost k sobě ladili, aby to nebyly opaky, aby se vzájemně nevylučovali, protože tak tomu bylo celých těch 1500 let velmi výrazně. Bylo to buď a nebo, buď čas, anebo věčnost. Nešlo to dohromady. Jenomže Ježíš Kristus je přesně ten element, kdy věčnost vstupuje do času. Co s tím? Bylo potřeba rozpracovat tohleto christologické zhložení a zakotvení, a říct si znova a uvědomit a promyslet, když Bůh sám vstoupil do času, to znamená, stal se člověkem, plnohodnotně tady prožil lidský život, jako pravý člověk, tak to říká základní vyznání, potom dokonce zemřel, což je velmi sporný bod v celé teologické tradici. Jestli se dá mluvit o smrti Boha, dokonce i já jsem přesvědčen, že s určitou modifikací ano, že je potřeba vzít to velmi radikálně, a pak byl vzkříšen, tak to něco znamená. Bůh se tady velmi výrazně nejenom dotknul času, ale ponořil se do něj se vším všudy. Pravé lidství, to, které máme my, prožil úplně všecko to stejné, co, co prožíváme my. A zároveň to byl Bůh. To základní křesťanské přesvědčení je, že božství a lidství se u Krista nevylučují právě. Že tady je obojí přítomno zároveň. Takže Kristova smrt a vzkříšení to je průsečí času a věčnosti. Tady se najednou ty dvě sféry, které Augustin tak výrazně rozdělil, tak tady se najednou prostě protínají úplně skrz na skrz. A to nemůže zůstat bez dopadu jak pro čas, náš svět, tu naši časnost, tak ale ani pro Boha. Bůh vstoupil do času a když jsem říkal, že základní metaforou pro Boha je život, tak ten čas, ten náš čas, ten náš ryze lidský nebo člověkem velmi zásadně ovlivňovaný, plánovaný, popisovaný čas se tady najednou stal součástí božího života. V tom průsečíku Ježíše Krista se věčnost a čas najednou nevylučují a proplétají se do sebe navzájem. S Kristovým vzkříšením potom jeho lidství nemizí, ale stává se součástí, integrální součástí božího života. Takže ten náš čas je najednou obejmut věčností. Ale z toho času právě nic nemizí. Žádná ta dramatika toho, co my tady prožíváme. Žádné naše zápasy, utrpení, zoufalství, radosti. Není nic, co by Bůh mohl říct, znám, jsem si naplánoval od začátku, takhle to muselo být, takže to není nic, nic nového, je to běžný, mělo se to tak stát, tečka. Ne, ta dramatika našeho času, kdy dnes není jasné, co bude zítra a je doznačné míry naším úkolem utvářet ten zítřek nějak tak, aby to odpovídalo našemu vnímání toho, co máme v tomhle světě za úkol. Celá tahle ta dramatika času je vzata vážně nemizí, nestrácí důležitost. To, co se děje v čase, je důležité a nejenom pro čas, ale je to důležité taky i pro věčnost, pro to, co se děje ve věčnosti. Tím se dostávám postupně k poentě, ke které jsem se chtěl dostat. Bůh vstoupil do času, tím se čas stal součástí božího života. Velká změna, Čas se najednou proměnil, protože do něj vstoupilo něco, co tady předtím nebylo. Bůh sám vstoupil do času. A zároveň. Ale taky Bůh vychází z toho hledění obohacen, protože ani on neměl tohle to, co se v Ježíši Kristu stalo, totiž přímou zkušenost s časem na vlastní kůži. Ano, na začátku bylo stvoření, svět byl boží stvoření, Bůh ho stvořil, Bůh měl tuhle zkušenost s naším světem a časem. Teologicky to nelze pojímat jinak než tak, že Bůh je stvořitelem času, dobrá, ale to pořád ještě mohl zůstat vně. V Ježíši Kristu se tohle zásadně mění, Bůh vstupuje dovnitř, ovlivňuje ten čas který tady plyne zevnitř, jednou provždy. A stejně tak ten čas ovlivňuje Boha. Bůh se nechal velmi výrazně ovlivnit časem. Pokud tady prožil jako člověk jeden lidský život a taky zemřel, tak to musí být zářez i do božího života. Kristus se tím pádem stává středem jak času, ta klíčová událost, tak také věčnosti. Ten průsečík času a věčnosti má dopad do, do, obou sfér. A na základě tohohle příběhu je zřejmé, že když se chceme bavit o pojetí Boha a času, tak nesmíme přemýšlet jenom jednodimenzionálně, ale musíme to vzít pěkně ve 3D, tak jako Bůh je ve 3D. Když křesťanská teologie říká, že Bůh je troj jediný, tak se pak ale Bůh vztahuje k času trojmo. Jednak jako stvořitel, to už jsem nakousl, to je ten, co všechno stvořil, včetně času, ale pořád mohl zůstat v ně. To je jakási boží nadčasovost, to je ta Augustinova linie toho, že Bůh je pán času. Je to někdo, kdo je pořád nad časem, koho ten čas nepohltí, nesežere, neutopí se v něm, zůstává mimo a může působit jako jeho jakýsi protějšek. Jak je ke komu volat, když nás ten čas trápí. Zároveň je ale ve svém synu a v jeho lidství Bůh součástí naší časnosti. Bůh je taky v čase. Čas mu není jedno, není to něco, co by mu bylo cizí, naopak. Je to také jeho čas, záleží mu na tom. A pak je tady ještě boží duch, toho jsem zatím ještě nezmínil, ten se vyznačuje tím, že vane kam chce a vane dokonce i napříč časy. Duch je taková boží multičasovost která propojuje etapy, propojuje jednotlivé doby, časy, zajišťuje třeba to, že křesťanská víra je ve své podstatě stále to už vírou, jako byla před dvěma tisíci lety, tak i dneska. Protože víra se rodí právě z ducha svatého. Je to duch, je dosvědčování boží přítomnosti u člověka a ta je pořád stejná. To znamená, že boží vztahování se k času má tyhle ty tři dimenze. Nadčasovost, časnost a multičasovost, která to všechno propojuje. A nelze tím pádem vztah času a věčnosti zredukovat jenom na jednu tu dimenzi, tak jak se to dělo na základě té silné tradice, že se řeklo, ano, Bůh je ten, co je mimo čas, vidí to všechno před sebou, má to všechno naplánovaný a až to tady uběhne, on se tam nahoře trošku nudí, teď to samozřejmě karikuju trošku, ale až to všechno uběhne, tak se to prostě podtrhne, sečte a on nám to na tom posledním soudu spočítá, a pak na to zapomeneme, co se dělo a budeme se radovat v Božím království. To je příliš velká redukce, nelze redukovat boží vztah k času na jenom tuhle tu rovinu. Věčnost není jenom nadčasový boží souhled všeho. Není to jenom to muzeum, na které se Bůh z dálky kouká. Věčnost je něco podstatně dynamičtějšího, protože má všechny tři roviny. Je tam i ta boží přítomnost v tom čase. Čas je tím pádem součástí božího života. A je tam propojení napříč časy v duchu svatém. To znamená, že to boží vztahování se k času má jakýsi spát, jakousi dynamiku. Není to žádné distancové pozorování, ale je to něco, co se vyvíjí, někam směřuje a směřuje do budoucnosti, směřuje právě ke spasení. Je to otevřené dopředu. Není to to muzeum, které je obrácené dozadu, ale je to něco, co přináší výhled dopředu, kdy se těší člověk a možná se tady dá legitimně říct, že se těší i Bůh na to, co bude. Boží vztah k času je tedy velmi komplexní. Udržet ty tři roviny, které jsem nastínil, je pořádný hlavolam a je to výzva pro každou novou teologii, aby neredukovala tenhle vztah, ale pokusila se uchopit svět v jeho vztahu v Bohu v téhle komplexnosti a v téhle té dynamice, aby se nic nestratilo aby tam to dění, to drama, ten zápas a jeho smysl měl své velmi dobré místo. A myslím si, že tenhle ten přístup, který jsem se vám tady snažil vylíčit, má dostatečný prostor na to, aby se právě z našeho času nic nestratilo, protože pokud Bůh přišel v Ježíši Kristu, tady žil, zemřel a byl zkříšen, tak ten čas a to, co se tady děje, má zásadní význam pro Boha samotného. Pokud by vás zajímalo k tomuhle tématu ještě něco víc nebo hlouběji, tak dovolte malou reklamu. Já jsem o tom psal ve své nedávno vyšlé knize, která se jmenuje anglicky The Perspective of Resurrection, Perspektiva vzkříšení. Vyšla letos v Německu a příští rok by měla vyjít i v česky nakladatelství Karolinum, takže bude k dispozici i pro českého čtenáře. Těšilo mě, teď už opravdu dobrou noc a děkuji vám za pozornost.